19. února do 10. dubna roku 2016 jsme mohli v galerii Janáček zhlédnout obrazy Jana Jiřího Racama, kterého tímto vítám u mikrofonu. Dobrý den. Dobrý den. Ráda bych věděla, jak se výstava jmenuje. Výstava se jmenuje Návraty do města a do domu. Vysvětlete divákům, jak to vzniklo, tento název. Ten název mě bliknul v hlavě asi 5 minut potom, kdy mě pan Janáček nabídl tu výstavu, protože Jiří Půža tady před 60 lety asi toto místo opustil, protože ta fabrika, kterou tady měl, tkalcovna Froté, tak to musel opustit, musel se vystěhovat a takže se po těch asi 60 letech navrátil. Galeristy pana Luboše Janáčka se zeptáme, jak bude probíhat dnešní vernisáž. Dobrý den, dobrý podvečer. Dnešní vernisáž bude probíhat, doufám, že dobře. Jsem velice rád, že zde vystavujeme pana Jana Jiřího Racama, místního rodáka a obyvatele, když dlouhodobě žije v Jihlavě. A ta vernisáž bude trošku netypická, čím už jsem rád, mám rád netypické průběhy. Ta netypičnost bude spočívat hlavně v tom, že se bude odehrávat ve dvou prostorách. Jednak v této prostoře klasické galerijní a potom s ohledem na rozmanitost a různorodost tvorby pana Racama se nám přímo nabízelo využít naše další výrobní prostory, jelikož pan Racam disponuje 22-metrovýma svitkama portrétů v chronologickém pořadí, tak se přímo nabízela tahle možnost u nás využít tyto prostory, kde oba dva svitky jsou ve své plné délce a kráse vystaveny též. Součástí této vernisáže dnešní je samozřejmě, nemůže být jinak, hudební vystoupení. To vystoupení nám přineslo taky trošku překvapení, protože původně plánovaná slečna Jana Blašková, akordeonistka, nám skončila v nemocnici. V tuto chvíli je zřejmě už z nemocnice doma, nicméně na vystoupení to není. A úplně kouzelným způsobem nám zareagoval kvartet saxofonistů pod vedením Jakuba Šnýdla. Takže jim tedy velké díky slovem odborným a příjemným k tvorbě pana Racama nám sdělí informace paní Bohuňovská. Navíc si ještě myslím, že zrovna vám tady z Přibyslavy nemám o panu Racamovi co říct. Já vám ho možná nebudu muset ani vykládat, že on se vlastně nenarodil v Přibyslavi, ale v Havlíčkově Brodě. A Přibyslav si ho tak nějak přivlastnila. Můžete divákům říci, co zde uvidí za obrazy? Tak uvidí tady obrazy, které v podstatě navazují od právě toho Jiřího Půži, kde byli údajně ve Španělsku na výletě, takže ty první tři, to jsou oni ve Španělsku, protože já jsem byl tak trochu, nebo jsem furt postižený Dalím, ten mě prostě zůstává a já jsem se po něm trochu opičil. Ve Španělsku jsem byl taky několikrát, čtyřikrát, pětkrát, viděl jsem tam tu krajinu a potom ten kontrast těch lidí, kteří přišli tady z Přibyslavy, tenkrát do toho Španělsku, tak možná zažívali ten samý pocit jako já, úplně něco jiného, jiná krajina. Teď to moře, že jo, tam bylo jiná barevnost a to mě zaujalo a je zřejmě taky, tak proto jsem je tam jako černobílý jsou figury a v té barevné španělské krajině. Všechny obrazy jsou portréty, krom dvou. Dva obrázky jsou jakoby chaloupky. Povězte divákům, co na těch obrázcích mohou vidět. Tady to je, co jsem zjistil podle adres, tak adrese bylo vždycky náměstí. Žádný název nemělo, až potom Bechyňovo. Takže to je jedno. A měl jsem ty kresby nebo grafiky právě toho náměstí, které je tady, jak se říká, od bývalé restaurace, od růžku směrem na náměstí. A to spodní, to je Husova ulice, ten baráček si pamatuju, když tam byl. Tam byla kdysi ještě Polenská brána. Baráček je zbouraný, ale to bylo podle jednak fotografie a jednak obrazu od pana Ludmily, který máme doma.
Já musím divákům také říct, že vy jste Přibyslavák, takže ta Přibyslav je pořád pro vás taková ta srdcová záležitost. Ano, je to pořád. Tady se vždycky uklidním, nostalgicky si vzpomínám na ta léta, když jsme třeba tady na dvorku ještě s bráchou blbnuli. Já jsem také jednou navštívila s kamerou váš ateliér právě v ulici Husova. Máte ho tam pořád nebo už jste přestěhoval ateliér někam jinam? Ateliér je tam pořád, protože to je takové zase vzpomínky na to dětství a na mládí. Když ty obrázky nejsou tady u nás v Přibyslavi, kde je diváci nebo návštěvníci mohou vidět u vás doma, nebo máte tu výstavu nějakou putovní? No já mám obrázky, depozitář tomu říkám, tak to je tady v Přibyslavi. Potom toho mám poměrně dost skrytý pod takovou, protože bydlím v Jihlavě teď a stropy vysoké a já jsem si to tam snížil a tam to mám pěkně narovnaný. Takže já bych se s vámi chtěla teďka trošičku posunout, třeba před rokem 2005, kdy my jsme spolu dělali naposledy rozhovor, kdy jste měl miniatury v Sokolovně. A já bych se ráda zeptala, co se od té doby vlastně ve vaší profesní tvorbě změnilo. No řekl bych, že v podstatě asi ne, protože ty portréty dělám pořád a jsem vždycky rád, když se s tím dotyčným portrétovaným, pokud ještě je mezi námi, můžu setkat a můžu se o něm dozvědět něco víc. To je úplně to nejlepší. Tak moje poslední otázka bude jenom, který ten obraz tady, co diváci mohou vidět, je pro vás takový jako nejhodnotnější? Já nevím, mě pořád na srdci leží pan Rejnek, Bohumil, a jeho dva synové, které jsem maloval tadyhle, když jim bylo 84-85. A já jsem je taky nakreslil, tužkou to mě stihli podepsat a bylo to právě po těch 80 letech, protože oni tam byli ve 4-5 letech. Měli slzy na krajíčku, když mě to podepisovali a tady ty dva portréty jsem chtěl, aby mě podepsali, ale už jsem to bohužel nestihl. Takže já vám přeji, ať se vám v profesní tvorbě i v životní tvorbě daří a se s vámi zase můžeme vidět třeba na nějaké jiné výstavě, ale já si myslím, že i v těchto prostorách, protože tyto prostory jsou k tomu přímo vybízející a pěkné. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.